Je další vlčice černá, Olivie. Jo, potřebuji. Skvěle. Takže toto jsou obraty na místě, předtím byly obraty za pochodu. Pojeli sedí lehni u nohy. Tak správně, je tady hodně rušivých elementů, jeden z nich jsem já teda. Je vidět, že jsou na trénování. Jo. Odložení psa na plochu ve tvaru jakési štipky. Takže všelijaké plemená se učí. Pojď tady si sedmi, pojď tady přede mě. Dvě pány jsou tady, na to může být satán. Já bych se tancuje. Já kolo. Dává pak. Takže Pavelský se museli donést nezbytná to věc a odměna pro naše pejsky. Krásně poslušná. Ano, to si zaslouží potlesk. Jako odměnu. On se říká psí kamarádi. Za to, že dobře povedla, nebo provedla, já to nepoznám takhle z dálky. Je to pejsek. Takže dobře provedl taky potlesk. Si skočila úplně ladně. Nevím teda, kolik kilo má tady to závodíčko, ale řekl bych, že určitě kilo až 2 tam bude. Tak. Trošku uhasit. Osvěžit. Jako tahat se s nějakým 15-kilovým pnem a ne víc, to dá pěknou fůšku, si myslím. 30 kg do kopise. Tak to jsem odhalil hodně špatně. A to už bude na rukávek. Pěkně se zakousla.
výměna rukávek, které teda budou muset vrátit, aby měli ještě ostatní s čím cvičit. Teď na chvírku. Takže další informace, že tady ta mladá, hezká, zlatá retrieverka se teprve učí. Takže no to lapej. No, to je starý profík, to je vidět. Ta ví, jak se má zakousnout a nepustit. Lec, který zloděj měl hodně velký problémy. Jinak tady ta hodná paní bydlí kousek od hradu, nedoporučuju chodit k ním na zahradu. Vidíte, jak by to mohlo dopadnout. Ono to pokaždý není ruka, mohlo by to být i noha, ne něco jiného. Děcka, vypadní. Na Aljaškách a severských horách. Hej, ti dva to dávají nejvíce. Když jsou tuny sněhu, akorát na lyžích. Ještě jednou poprosím, uvolněte ten prostor.